akorát zakopal opomalovanou krabici, vlezl do ní, jelikož se mu líbila. Kdyby se rozlížel, ale nikdo v ní nebyl, tak si řekl, že si trochu zdříme. To bylo před týdnem. Od té doby je nezvěstný, jeho žena potom bouřlivě pátra, ale před pár dny jedla koláč a u kotku ústí zůstala hnědá skvrna, takže ji nikdo nebere vážně. Napadlo mě, že bych jí byl na pomoce, dělal bych víka popelnic a nahlížel do nich břich, prohledal bych všechny orlí hnízda, zajel bych na Kubu zkontrolovat, nebyl-li upadem do domů, ale ta skvrna něco tak nemožného. Pokaždé, když jenom vidím, jak v kleče usazená nezdvihá uvolněné dlažební kostky, nenalezneli pod nimi svého manžela, nemohu ji neplesknout přes zadek a neříct. A to by kdyby s kořením na omláž se skoukla a ona chuděra zbledne, prští se do čela a odběhne předsedit koření, nebo to už je to poslední místo, kam se ještě nedívala. Viktor Dyk, to je ta vyvolená země. To je ta vyvolená země. To je ten vyvolený ruch. Hovoří se ten chůl témě. Z hořících keřů mluví Bůh. To je ta země vyvolená. Myšlenky věčné, věčná stráž. V té zemi, kde si žije žena, ze které vzejde Mesiáš. Toť věčný průchodník je lidství, jenž skalu do kultu zvedá výš. V té svaté zemi učenictví dej cti však uvidíš. 15. Tereza měla z kamenných žehrovic do poručování Jiníková pro Dalmatina. 17. Erika se rozhodla zkoumat, proč utíkáme. Odjela s cirkusem. 19. října. O Michálu se lednici ukázali dva starší ročníky. Pan Miller a pan Sturga. 20. Vendelnice na tom může. Furt kape, těsný, utažený, těžký. 22. října. Marksův kapitál se lidmi teprve čeká. Zatím je se dějím. 25. Beata. Beata si navrhla nádherné šaty. Kamarádky z těch chaty jsou ve skříni. Tadeáš střízlivěl dlouho a důkladně. 30. 31. kurz příštího tance si žena jako Štěpánka může dovolit. 1. listopadu Felix se nenaprogramuje. Já nevím, jestli to víte, ale teď se teda jako omlouvám, že se stoupím do hrozně přízemních jako sfér, ale výrobní cena našeho časopisu je 80 Kč, my ho prodáváme za 50 Kč, to znamená, že už jenom jako naší pouhou existující vlastně jsme tady z úplně jiný důvod, než spodnižní. A když si koupíte to číslo, tak hrozně nám pomůžete, ale vlastně pořád dáme nějakou charitu a pro nás je vlastně mnohem důležitější, že si ho koupíte, protože my víme, že teda jako má smysl vlastně ho dělat. My ho děláme s velkou radostí a schutí a snačí, a protože si myslíme, že to má smysl a je hrozně fajn občas jako vlastně jako být potvrzený i z vnějšku, takže jestli myslíte, že to si jiný má smysl, tak nás podpořte. Ale my zároveň hrozně neradi děláme to, že prodáváme zajíce v pytli a jestli jako máte pocit, že třeba, jako že byste si to přímo třeba jako i třeba koupili nebo možná i jako předplatili, ale jestli prostě jako tramvaj nejezdí, tak když to tramvaj jezdí, tak vám se prostě nakloní dítě nebo já nevím, čtete se výkazy z práce, tak abyste neměli pocit, že jste teda ty peníze vypítali, tak jsme udělali dneska takovou malou dárkovou akci, to by se říct. A to, protože slavíme 18. a protože je zároveň tohleto 73. číslo našeho časopisu, tak každý kumujeme, nebo kumuje tento rok, 18 nebo 73. Vstává předplatné roční zdarma, takže určitě se tamhle u Jany Stíbrové ohlašte. Dneska je ten večer. Ráda bych teďka pogratulovala svýmu výhodu 18. narozeninám. A zároveň bych chtěla poděkovat všem dosavadním šéfredaktorům, kteří se na něm podíleli. Těmi šéfredaktory byli Jaroslav Kovanda, Petr Štejkl, Ondřej Budeus, Ondřej Hanus. A já bych je teď strašně ráda pozvala na pódium, protože myslím, že přišel čas vlastně si na 18. svýho výhodu.
Takže, milé psí víno, ať tě tvoje tradice nikdy nesváže a ať zůstaneš vždycky mladé, ať se dožiješ minimálně ještě jenom tolika let, ale mnohem víc. A ať se tady třeba všichni potkáme, až bude psí víno 36. 3, 2, 1, 1,5. Jako první, koho jsme pozvali, je samozřejmě otec zakladatel. Člověk, který do toho v roce 1997 vložil tolik energie, že k našemu velkému údivu psí víno funguje jako čtvrtletník do dneška. A já si vlastně, když se tak dívám na to číslo 97, na to, že nám je 18, 73. číslo, tak si tak občas jako říkám, že znáte to, životnost literárního časopisu je to tvrdý, ale je vlastně stejně dlouhá jako životnost člověka, který se ostane na ulici, to znamená 8 let. A Zimino teda tohle z toho jako překonalo. A když se na to dívám, tak si tak říkám, že je to asi fajn. A zároveň se občas jako tážu sám sebe, jako když v duchu Jaroslava Komandy, Jaroslave, co jste nám to udělal? Já bych ti na to odpověděl. Jaroslave, co jsi z toho udělal? Prosím vás, psí víno vzniklo z blbosti. Z mojí blbosti v 57 letech. Šel jsem do hospody se svým nadřízeným ředitelem školy Sušky, kde jsem učil a povídám, vole, já mám výborný název pro literární časopis. Psí víno. Je všechno ve psí, jo? A co s tím? Tak zkusme psí víno. Ampelopsis quinquefolia jsem si našel. No a jednoho dne, když jsem byl vzat do útrop fan klubu, tak jsem říkal, dělám nový časopis. Vrhli se na mě starci a zaplavili mě textama. Šílenýma. Šel jsem za panem ředitelem, povídám, mám materiál pro psí víno, pro časopis. Původně to, no jo, on mi nasliboval, bude to vydávat naše škola, ta učební bude dělat účtárnu, rozesílat, máme tam dva ty vojáky, jak tehdy byla ta vojenská služba, oni to budou tisknout, povídám, kurva, co já bych si vyzvol přát. Pak jsem přišel, mám psí víno hotové, říkám, pane řediteli, nebo Juro, jsme si tykali, psí víno chci vydat. No jo, ale papíry si budu muset sehnat. Zaplatit sám, povedám, a tak jsme nemohli. A pak jsem ho nemohl poslat do prdele, protože byl to můj nadřízený, tak jsem šel s hlavou mezi kolenama, potkal jsem pana Březíka, což byl zlínský tiskař, a říkám mu, pane Březík, dobrý den. Já čtu velice rád vaše verše, co jsem vám vydal, já si to pořád listuji, no to je výborné, ale já teď nic nemám. A on už odcházel a pan Ježišmarja, ale mám. Já mám nachystané časopis psí víno. A on povídá, já povídám, nemohl byste mi ho vydat? 100 kusů, zadarmo. On všechno v sobě polkl a řekl jo. Já jsem top číslo udělal ještě, kdyby mi pomáhal Martin Šter, jel jsem na Bítov, tam jsem machroval, co jsme to nevydali, asi 16 stráneček, že? Ale pěkně můžete se tam podívat. A
Bylo to na světě. A nahromadili se kolem mě lidé, se to dozvěděli. Ale mladí, Ivo Harák, Petr Čermáček a tak dále a tak dále. A to 10 let to vydrželo, protože jsem to redigoval já sám. Jak jsou redakční rady, jo, tak to vydrželo dobře. A pak jsem už to měl plné zuby po 9 letech a potkal jsem jedince jménem Petr Štengl a ten mi psal: pane komando, moc se mi líbí vaše psí víno, vám taky něco pošlu a jestli budete potřebovat peníze, já teď maluju a sem tam něco prodám, tak já vám pošlu peníze a i na psí víno. Já jsem říkal: ejhle boží člověk, a pozval jsem ho do Ruska, měli jsme spolu do Ruska, tam reprezentovali, přibrali jsme ruské jako redaktory, teda jednoho písmeného vynikajícího. No a pak jsem to předal Petrovi a ten to vydržel 5 let a tady se pokračuje další léta, takže já jsem saturovaný. Jsem spokojený, I'm satisfied, jak se dneska říká. My jsme samozřejmě Jaroslava nepozvali jenom jako pamětníka, ale taky jako autora, ono už to tak u literárních časopisů, zvláště pak u těch pro současnou poezii bývá, že jak se provozují básníci. A tím pádem bych vás rád představil jako básníka a ten mikrofon vám dal ještě jednou. Soused z nebe smetal metlou, ty kaky líkali a za týden už líbal na zadnice polipa. Čudru. Cestou jsem potkával už správné vlastenky, malou domů vezli pytle mouky, cukr, chleba, lančmít. Štětky kýble do rukou a psali jsme na stěnky: běž domů, Ivane, čeká tě Nataša, doktor Servít. Bylo to i hašenému vládnu málo, víme. Dáma s trikolorou zapečenou ve Vsetíně do té obrněné pizdy nadávala bělno. Ale madam, řekl unavený Polda slibně, ještě včera jste nás udávala, tak se kličte. A rukávem si utíral propocenou helmu. A na závěr sonet dvojdílný jako plavky. 1970. Měli jsme s sebou nejméně 3 litry oranu, toho alžírského čuča z nízké hodonínské kleče a pár odrazů. Já jsem vystavoval praženu v dibifetním stylu a jedlíka brojlerů v kleče. A ještě jednou taky s velikou hlavou, jak se mu do ní uchem vkrádá žlutý mrak. Koty zapřivedl obraz, zeď před popravou, něco na způsob, co dělal v Praze i knížák. El Junek, nákyp z tušových teček, tušení bradavky, zub plátna tiše poluční v lipovém světle. Leželi jsme na schodišti a kde kdo brečel. Jak s ním přítel vydupal, když nevrátil se ze zprávky k lochu. Šla kolem dívka, zraky všech se obrátily k ní. Řekl jsem: nasadat na divadlo malých forem jedině k ní. A dívka začala pěstičkami vrážet mě do duše napínáčky, začala mě slibně fackovat, na dlažbu spadají paroka. Příště jsem se s ní setkal v jiném divadle, jako suflérka házela hercům texty, já v portálech rovnal vrtíky, i ty natvrdlé, takové krásné, jsem tehdy mýval kšefty. Zub
dopadl na ústa velice náhamně, jenže s píšťalkou plečko plavčíka na závěr. Pracovní doby potkal jsem ho jednou v páře, dívčí plavky kolem krku vypadalo staře. Mám doma 30 uprchlíků, schovávám je do šuplíku. Už jsem z toho celý namašli, aby je u mě nenašli. Žena na mě pořád ječí, ať se ženu šuple větší. Nemám na něj. Naštěstí je nábor vzorců pro koncentrační tábor. Dobrý večer, já se jmenuji Denisa Vitelová, jsem tady jenom v zastoupení Sráče sama. Tu bych chtěla omluvit, bohužel se nemohla zúčastnit dnešního večírku. Chtěla bych za ní také poděkovat Ondřejovi, který jsem pěšmo pozval. A taky bychom chtěli poděkovat Ondřejovi Vavrečkovi, kretenským kloboukem, který přečte její texty. Ten časopis Pižmo vychází z iniciativy Sráče sama od roku 2010. Vychází to při galerii Sam 83 v České Bříze. A vlastně v té režii Sráče sama je to doteď, ale ona nechává velmi volný prostor těm jednotlivým přispěvatelům těch konkrétních rubrik. A ty přispěvatelé jsou tak zlatý, že pracují pro to Pižmo bez nároku na honorář. Pižmo má podtitul S láskou a nenávistí bráníme skutečné svobody a snažíme se to naplňovat. Z těch stálých přispěvatelů bych chtěla zmínit Honzu Klama, který spravuje rubriku Hudba, a Aleše Hurdálka, který přispívá z překlady z latinsko-americké literatury. Tu celkovou podobu Pižma, který vypadá takhle, ten vždycky dělá Sráč sám, ten vizuál, včetně plakátu, který je uvnitř, a ty jeho nebo její texty můžete najít často na titulce a vždycky teda na té zadní straně. Ta rubrika se jmenuje Babardón a vlastně jde o takovou syntetickou kompresní literaturu, se kterou jste se mohli setkat ještě v takových krátkých dramatech Vanda nebo Kuny Bamara, Věci třikrát, něco jsme se mu vzali. Všechny ty Pižma k nahlídnutí jsme vzali tam k tomu stolku, takže když by vás to zajímalo, můžete se na to podívat. Sam vám posílá takovou malou performance a já už předám slovo Ondřejovi, který vám přečte něco z jejich textů. Dobrý večer. Takže, já jsem vám přišel tady přečíst počítač. Komentovaná prohlídka. Vlevo nahoře jednička, kolumka, faceta a dvojka také. Trojka chybí, čtyřka plomba, pětka plomba gaz. 6, 7, 0 a 8 chybí, vpravo nahoře jednička a dvojka, korunka, tedy faceta. Trojka chybí, 4, 6, 0, 5, 6 a most s mezičlenem, 8 chybí a vlevo dole jednička, dvojka, 0, trojka, 4, 0, 5, 6, plomba, 8, kas. Kluci, co sekají dobrotu, jsou v Turecku. Povídka jedna. Ten, co přísahal bez hranic. Mojí mámě při službě udělal člověk. Ten, co přísahal, odjel na grilování. Nemělo se to stát, byla to chyba. Koronér ten problém objevil. Za úplatu nic neprozradil. Ten, co přísahal, mu udělal nový obličej. Moje máma vlezla nikoli vezla tu mrtvolu v pytli výtahem. Dělala, že to je asi smetí. Povídka 2. Ten, co přísahal, bez hranic. Mám věci božky. Jednu moc pěknou, druhou s drobnými hematomy. Ta, co přísahala, i krví je hysteriodem. Je to špatné rozhodnutí. Destruuje to její život.
Modřiny má na rukou i v obličeji, okolo hnisavé vředy. Večer to propichuje jehlou. Ona drží, někdy hnisá moc a já toho nechám. Ona se olizuje a chová se divně. Já nevím proč. Ona i já se tomu smějeme. Raději znovu. Neúctivé péči zmar. Optimalizace církve. Moje kočka věřila, že i ten žací stroj neusekne polovinu hlavy. Už byl starý a neslyšel tak dobře. Nesnesl nás a nikoho dalšího také nesnesl. Evropský Bůh ho nepřijme a musí být mrtvý jen tak. Nehledala jsem útěchu. Jsi tak tajuplný, když hledáš, kde hledáš, co hledáš, nechceš prozradit, máš svoje místo, na která chodíš, klidně odpoledne a vždy si tam něco najdeš. Vážná věc, jak nás rozděluje to tvoje hledání. Kdybys tak věděl, jak mě to nezajímá. Ctěme elementy forem. Formy a způsoby odtažitosti si ovládla. Zbuzuješ dojem prvotřední netýkavky. Huso, husičko, v nynějším stavu, tak už tě nemiluji. Tak už mám jinou. Obviněná z ubožáctví, ubožečka z východu. Nedám to nikomu, nedaruji, mám teď právo na pokračování zmaru. Chudáčkové a chudáčci spolubydlící v evropském míru. Ještě si nemusíme nechat uřezat nohy, nemusíme si nechat pomoci, ještě můžeme z pacholky pěkně zatočit. Síly asymetrie, půvabná, dýchající, něžná, neli vrchol, pak střed, stejný významem, pokračuje tradici zatracenců. A heslo na závěr, pokud můžete, jděte. Maďarská step, která napravila pověst jedné rumunské dívce, tak učinila minerální vodu, a to nejen bez zázraků, ale i s ní. Čtěte dále. Zázrak maďarské stepy, které napravila pověst rumunská minerální voda. Tečka. Vodu objevila mladá dívka. Tři tečky. Čtěte dále. Dívka z Rumunska obchodovala se zázračnou minerální vodou z maďarské stepy. Učinila tak prý, aby... Čtěte dále. Pověst rumunské zázračné dívky stojí na jedné minerální vodě z maďarské stepy. Účinky prý ale závisí nejen na ní. Tři tečky, čtěte dále. Slova klopítají po bojovém poli,
kryjí se před kulometnými hnízdy vtípků, sarkazmu, narážek, tonou bezbřehém mlčení. Po probuzení na patře pachuť něčeho svátečního. Žena i kočka mi vrní do rána. Skutečné horory se odehrávají na opačné straně optického kabelu. Vánoční obluda však strmí na svém místě. Měl jsem sen. Sen o lásce. Já jsem chtěl říct, že jsem moc rád za to, že můžu být u 18. narozenin psího vína, když jsme začínali s časopisem Haluze. Jsme asi po půl roce začali pořádat pravidelná autorská čtení v Ústí nad Labem a prvním autorem, kterého jsme do Ústí nad Labem pozvali, byl tady pan Kovanda. Tak jsem rád, že se po 8 letech setkáváme. Ahoj. Sebevražda vyšla v roce 2008 v originále ve Francii. Rádio mě obtěžuje. Noviny mě nudí. Světec mě fascinuje. Věřící mě vrtává hlavou. Kněz mě znepokojuje. Jedinečné mě udivuje. Dvojí se mi podobá. Trojí mě ujišťuje. Rovnováha mě drží. Pát mě odhaluje. Uzdravování mě něco stojí. Bod mě fascinuje. Konstelace mě rozptiluje. Linka mě vede. Čas mi chybí. Prostor mi stačí. Prázdno mě táhne. Sklep mě odrazuje, půda mě volá, schodiště mě vede, nadání mě okouzluje, virtuozita mě obelhává, genialita mě osvětluje, opatrnost mě vyčerpává, odjez mě natchne, cesta mě otupí, příjezd mě skříz, země mě nese, písek mě pomaluje, bahno mě lapá, nadšení mě odrazuje, náznak mě znepokojuje, neutralita mě přesvědčuje, kázání mě rozčiluje, příklad mě přesvědčuje, čin mě dokazuje, čistit mě nudí, rovnat mě upokojuje, vyhazovat mě osvobozuje, nové mě přitahuje, staré ve mně zakořenuje, změna mě oživuje, práce mě naplňuje, volno mě učí. Co ty dnes děláš?